Vstávej, debile, teď si dneska ženíš. Já si pamatuju, je to skoro 6 let, kdy jsem vás viděl poprvé a říkal jsem si, jo, to ani omylem. Ale musím říct, den co den, týden co týden, rok co rok, tišej a tišej jsme vám záviděli všetci tu zamilovanost a to jiskření, které dneska chcete vykřičet do světa. Já bych na začátek se chtěl obrátit k nevěstě. Andrejko, jsi nádherná, vypadáš opravdu fantasticky. Krásná, musím říct, že je to pro tebe šťastný den dneska, ale taky smutný pro ty svobodné chlapy, co dneska brečí doma a co jsou z toho smutní, ale taky musím říct, že bych lhal, kdybych řekl, že jsem viděl krásnější nevěstu. Ženichovi, ženichu, Šimone, ty vole. Vzhledem k tomu, že vám není známá žádná překážka tohoto sňatku, žádám vás ženichu, pane Šimone Kubisi, o vyjádření, zda chcete vstoupit do manželství, přítomnou nevěstou, slečnou Andreou Karmazínovou. A vás nevěstou, slečnou Andreou Karmazínová, zda chcete vstoupit do manželství s přítomným ženichem, panem Šimonem Kubisem. Poněvadž tímto souhlasným projevem své vůle, jste splnili předepsané náležitosti, beru na vědomí vaši dohodu, že budete užívat společné příjmení Kubis Kubisová, a prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. To be worth it.